Vám všem, dámy a pánové, je tu poslední den festivalu Můzy na vodě 2026. Ano, pojďte si zatleskat, děkujeme za přízeň, díky, že jste dorazili sem na Soutok Vltavy a Valše na poslední koncert v rámci toho letošního ročníku. Moc děkujeme za vaši přízeň, moc si ji vážíme. Chtěl jsem vám jménem všech organizátorů poděkovat za to, že chodíte za kulturou sem do jihu Čech, do jihu české metropole, protože za sebou máme krásný ročník. Ostatně pojďme si to tak trochu zrekapitulovat a připomenout. Na Margitu! Děkujeme moc! To je hezký. Hlavně nespadněte. A nebo já. To by bylo zajímavé. Tak jdeme první věc, která se jmenuje, máš všechno? Nefouka, že ne? Ty máš i toto. Poličky. Tak já vám je představím, tohle je moje úžasná čelistka. Iris Morris. Dobrý večer. A úžasný klavirista Karel Vrtiška. A první věc, kterou vám zaspíváme, je známá písnička, kterou natočil Meky Žbírka, takže moc ho tam zdravíme i s mojí Hankou, i s Karlem Gotem, že jo, oni se určitě na nás dívají. Tak pojďme na to, Jesenná láska. Strašně bohatá, láska tá všetko slúbi, no ten, čo ľúbil, sklamal sa, a ten, kdo sklamal, ľúbi. Prak dlhých smutných letních dní na staré lístě padá, poznala príliš neskoro, ako ho mala rada. Tak každoročne v jesení svetlá sa stratia z duše a človek koník túlavý od srdca k srdcu pluše a pre každé chce zomierať, žiť nechce pre nijaké, chcel by mať jedno pre seba, je mu to jedno aké. Fontána di Trevi. Hezký. Co ještě bude překvapit? To ještě padneme do vody, ne? To je krásný. No je to, já jsem tady prvně, teď mi právě říkali, že je to asi 6 let, co byla tady Hanka prý. Nevím, asi někdo si pamatujete z toho, nebo... Já si jenom pamatuju, že Hanka se vrátila domů a já jsem jí říkal, jaký to bylo. A ona říkala, napapala jsem se hodně. A říkám, a co jsi měla? No samý komáři. Takže masíčko nebudu, říkala. No, zatím jsou. Teda my jsme dostali repelent, abyste věděli. Takže jsme hezky. A když dovolíte na tu milovanou Hanku, kterou si myslím, že jste taky milovali a máte ji pořád rád, zavzpomínáme jednou krásnou písničku, která se jmenuje Neodcházej, má lásko. Neodcházej, má lásko, noc je věčná, tvou nám
pocit bezpečí, chtěl bych znát tvoje slova, co mě budí v noci ze sna. Ten pocit, ten já dobře znám, když usínám, tak hraj tu svoji píseň noční, jen hraj, než bude rád, ty mě opustí. Já dám ti to nejlepší, co mám, si dáma ze všech dám, co mě promouzí. Tak hraj, tu svoji píseň hraj, než bude ráno hraj, nocí půlnoční. Já nevím, zda bylo to tak. Kdo nechápe fígle, jež uvádí Bible, tak nevím, zda bylo to tak. Že David byl malencevý a Goliáš ten klacek, že dostal pár facek, tak je to tak, anebo tak. Jak tady sedím, tak to lítá kolem a do vlasu. Já myslím, že až přijedeme domů, já budu mít trvalou. Takže... No jo, teďkom dáme, i když je to daleko ještě, ale máš už vánoční dárek? No to ti nemůžu. Co nemůžeš? Tahle ta trojice, Dixie, Dixie a Pixie, my jsme byli v Osace v loni na Expo 25. A já vám něco teda prozradím, samozřejmě chcete ochutnat tu dobrou kuchyň japonskou a bylo to krásné. Kromě toho, že bylo 40 stupňů a 100% vlhkost, takže my jsme si před koncertem opravdu, se přiznávám, měnili i spodní prádlo a tady budeme za chvíli taky. A tak jsme šli na dobrou večeři a Iris si objednala takový, oni donesou takovou krabici, tam je spoustu jídla. A to poslední si nechala samozřejmě úplně na závěr. A to byla taková malá miska. A já jsem říkal, a co to je, prosím tě? Ona, nevím. Říkám, tak ochutnáš? No, ochutnám. Tak Iri to ochutnala, ale ona v té chvíli zbledla, vstala a někam odběhla. A když se vrátila, já jsem říkal, prosím tě, co to bylo? Prosím tě, nemluv, neptej se mě, co to bylo. Tak my jsme zavolali číšníka, teda Japonce, který trošku mluvili anglicky. A chcete vědět, co to bylo? Řekneš to? Tak aspoň řekni, jak to chutnalo. Bylo to samozřejmě báječné a stydím se to vyslovit. Tak já vám to řeknu. Byly to žaby spermie. Grazia plena,
stegu benedictus tui Iesus. Umí to. Zpíváte geniálně. Bereme vás na všechny koncerty moje. C'est une histoire qui a pour lieu Paris, la belle et la dédire 1082, histoire d'amour et de désir. Nous les actrices, les ennemis, telle la sculpture de la vie, tant de vie à transcrire pour les siècles à venir. Il est venu le temps des cathédrales, les noms étendaient dans un monde millénaire, les vents montraient les étoiles, découvrir son histoire. Dziewczę bielej twari, co tu hľadáš kolem tady, hľadám teba, šohajnička, bo som tvoja frajerečka. Idziecie spać, czarne oczy idziecie spać, wszak musicie rano wstać, wszak musicie rano wstać. Tak bądźcie ze mną, rano, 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 raniczko, Žvíde sluníčko. Si ja prihotoví tri dubové kýje, s jedným budú ten popíci, a s tým druhým džaci, a s tým tretím kyja čisto, pojde na zámky. Děláte za gorku. Hej, lásko, ty nejsi...
Ej, lásko, lásko, ty nejsi stará. Ej, lásko, lásko, ty nejsi stará. Jako voděnka mezi břehama. Drobná rež, proč sa ty moja milá zamudreš? Rež, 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 drobnička, proč si ty moja milá malučka? Haj, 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 zelený haj, na mě se moja milá nespolehaj, budeš-li se spolehatý, nejvěl budeš panovatý. Hej krás, zelený krás, hej daně bože, něco ukrás, lepo konia, levo volí, hej levo dívča, umej volí. Na Královej holi stojí strom zelený. Na Královej holi stojí strom zelený. Vrch má nakloněný, vrch má nakloněný, vrch má nakloněný do slovanské země. Nic nebudu říkat, pojďte. A musíte zpívat s náma, a ty taky. Tak. Ich šel matce do nalace Čočovičku mlácit. Zabudol on doma cepí, musel se on vrátit. Macejko, ko, zahraj mi na cenko, ko. Hej, to je ono!
tenko, na tu ciepły strój. Macejko, Macejko, zagraj mi na tenko, na tu ciepły strój. Hej, dobrą noc, dziękujemy! Dalej, Kaczka, kamera, i byliście bajki, dziękujemy! Macejko, Macejko, zagraj mi na tenko, na kuteku słowi. Hej, tam, tam, tam. Dobrą noc! Ještě se vrátíte, jo, dědy? Ach, synku, synku, doma jsi. Krásně. A zpíváte krásně. Dávejte na sebe pozor a krásný prázdniny. Děkuji, Dalibore, děkuji, Kačko, děkuji. Margita na festivalu Muzy na vodě 2026 a od nás ještě tradiční dárečky.